Tady Ludvík Šulda, vedoucí oddělení pro styk s občanským sektorem. Pro odborné zázní občanský sektor a mládež. Tak a na co se budeš specializovat ve volebním programu? Doufám, že tě potkáme ve sněmovně. Tak v prvé řadě chci zrušit, případně mého zvolení chci iniciovat zákon o zrušení tzv. Církevních restitucí, protože se domnívám tedy, že ten zákon v té podobě, jak byl prosazen vládou Petra Nečase proti vůli většiny obyvatel České republiky, je i proti zájmům České republiky jako takové, neboť vrací církvím obrovské majetky a dávají finanční prostředky. On vrací, on jim nikdy nepatřil. Přesně tak, vrací majetky, které za prvé jim nikdy nepatřil, měli to pouze ve své správě už od dob Josefa II. Přes pozemkové reformy Tomáše Garrigua Masaryka. Takže měli to pouze ve své správě a tento majetek jim takzvaně vrací. Myslím si, že v neměrné míře nikdy není dáno to, co by mělo být přímo vráceno, takže se někdy vymáhají věci, které doopravdy jim naprosto nenáleží a samozřejmě ta finanční kompenzace jsou naprosto neúnosné pro současnou ekonomiku České republiky vůbec, ale jsou nemravné i vzhledem k jejich výši. Takže si myslím, že by teda tento zákon měl být zrušen s tím, že... A zkusíme referendum? Zaprvé samozřejmě mělo by proběhnout referendum, aby ten zákon o tom zrušení tzv. Církevních restitucí měl vyšší váhu, ale ještě před tím referendem samotným by měly poslanecké sněmovně proběhnout takové kroky, které by vlastně předpřipravily půdu pro to zrušení tohoto zákona, znemožnily církvi vydávat majetek a i ty finanční kompenzace. Ale samozřejmě s tím souvisí i to, že si myslím, že by samozřejmě měla proběhnout odluka státu od církve. To znamená, aby církve se financovaly sami. Francouzský model zkusíme třeba? Může se zkusit forma daňových asignací a podobně, ale prostě, aby církve byly financovat, aby byly samofinancovatelné. Protože dobře víme, že od převratu 1980 je počet věřících klesá, ale počty církevních hodnostářů rostou, takže a neuměrně zatěžují státní rozpočet. Takže to je taková první věc, kterou bych šel do poslanecké sněmovny. No, Ludvíku, je to velký úkol. Myslím, že budeš mít co dělat. A dovolím si osobní otázku. Tvoje faninky píšou, že jsi nějak zhubnul. Co to? A tak zhubnul tak trochu zdravějšího stylu neuškodí. A jelikož přece jenom ještě před rokem jsem měl více než metrák, tak už to chtělo trochu schodit, takže teď už mám nějakých 30 kg dole a cítím se lépe. Takže půjdeš do toho s plnou silou. Půjdu do toho s plnou silou. Už jsem se na to připravil tímhletím, takže můžu zase v těch poslaneckých hlavicích trochu nabít. Říká se, že kdo si tam je zvolen, tak no, jsou tam slušné. Takže jako mám jako dostatečně rezervu, abych jako mohl. Jsou tam slušné přírůstky, blesková, že většinou jde skutečně o desítky kilogramů. Takže díky za rozhovor, Ludvíku, a držíme palce. Taky děkuji.